Ahoj, dneska si uděláme svíčkovou Mňam, královna, miluju, pojďme na to. Tak, samozřejmě budeme potřebovat kořenovou zeleninu, mrkev, celer, petržel. Dáme orestovat na olej. Mezitím si našpěkujeme maso. Já mám v tuhle chvíli vepřový, omlouvám se, prostě hovězí, v tuhle chvíli jsem neměl šanci, e, prostě nemám. Takže vepřový, ale nevadí, Princip je úplně stejný. Špikuju mrkví, protože mám děcko, ale jinak samozřejmě ho vizí ideálně našpikovat špekem, aby nebylo suchý. Tak, maso dáme opíc, klidně do základu, z každé strany ho necháme lehce zatáhnout, mezi tím si můžeme nakrájet cibuli, na na hrubo je to vlastně jedno. Maso samozřejmě mezi tím otočíme, aby se nám peklo z každé strany. Jakmile máme opečeno, vyndáme. Tak, jakmile máme zeleninku trošku ze zlátlou, přidáme cibuli, přidáme koření. Já mám v tuhle chvíli pyramidu, na tohle mi vůbec nevadí, ale jinak kdo chce, klasika, bobkový list, nový koření, celý pepř, praský divoký koření. Oloupu si citron, zbavíme šlupky, nakrájím, přidáme do základu. Tak dělám to proto, protože pak budu mixovat. Pokud bychom cedili, tak je to asi jedno. Přidávám trošku tymiánu. Tak, jakmile máme lehouce do zlatovo hněda, tak e, přidám trošku cukru. Ten tam nechám lehouce zkaramelizovat, dá nám to krásnou barvu. Tak promícháme a cukr schladíme a samozřejmě i ochutíme jednou, dvou malíčkami podle množství ořtice. Promícháme, zakápneme octem, vrátíme do základu maso a můžeme zalít. Tak, zalejme vodou, jakmile máme, lehuce osolíme, opepříme. Nepřehánět, je to přece jen sladká omáčka, ale tu chuť tam potřebujeme. A necháme maso dusit do měka. Tak, samozřejmě podle typu masa, jak říkáme, mám vepřový, stačí třeba hoďka. Pokud ho vězí, tak jsou to dvě až tři hoďky. Tak, jakmile máme, vydáme maso, vyndáme koření, omáčku promixujeme nebo propasírujeme, jak chceme. Pokud je potřeba, ještě ji já používám Ameriku, mlíko, mouka. Samozřejmě pak provaříme, přidáme máslo, omáčku dochutíme cukrem, citronovou šťávou, pokud je potřeba ještě špetku soli, ale říkám opatrně, takže radši uchutnávat. A úplně nakonec přidáme smetanu. Necháme lehuce provařit a to je vše. Takže jo, podáváme samozřejmě s knedlíkem, s noky, jak máte rádi. Takže snad vám tenhle recept pomohl a přeju dobrou chuť. Zas někdy příště.